Čaute, vitajte pri novom videu, kde sa pozrieme na prepustenie Carlosa Vémolu z väzenia a všetky podrobnosti, ktoré zatiaľ vieme. Ďalej sa dozvieme, kto si kúpil Carlosové luxusné Lamborghini, či smeruje Jake Paul do UFC a mnoho ďalšieho, takže sleduj až do konca. Carlos Vémola bol v pondelok prepustený na kauciu z väzby. Kaucia bola vo výške 15 miliónov korún českých, čo je v prepočte na eurá viac ako 600 000. Na kauciu sa mali skladať Vémolovi blízki priatelia. Konkrétne sa špekuluje, že na kauciu prispel napríklad český milionár Ivo Rittig. Poďme sa teda pozrieť, čo všetko k tejto situácii zatiaľ Carlos verejne povedal. Jak říkám, první rozhovor určitě dostane Prima CNN News a ty, Ondro, akorát teďka jsem fakt dlouho nebyl s rodinou, tak pochopte, že první co, tak chci jet domů v rodině, nestrávil jsem s nima Vánoce, byl jsem dlouho pryč a určitě se k celé věci a k tomuhle celému velkému nerozumění brzo vyjádřím. Děkuju moc krát. Díky. Časnou cestu. Tak jsem právě natočil první vyjádření k celé této bláznivé situaci, která se 23. prosince stala a táhne se vlastně dodnes. Myslím, že hodně k tomu měla co říct i moje drahá žena. Takže jsme to natočili spolu. Takže jsme se k tomu vyjadrili. Společnýma silama. Bylo vidět v médiích, že vás to dost zajímá, tak pokud chcete slyšet náš příběh bez nějakých dezinformací, který dnes a denně čtu v médiích, tak mrkněte na moje Hero. A moc děkujem všem, kteří stáli při nás, kteří nás podrželi a kteří nám fandili a drželi palce. Děkujeme. Zdravím těle, zdravý duch. Jak vidíte, tak já se hlavně musím dát zdravotně dohromady. Tohle si myslím, že je velká součást regenerace. Je mi jasný, že máte na mě spoustu otázek a dotazů, ale já se snažím dohnat veškerý čas s rodinou, který jsem zameškal, léčbu, dát se zdravotně dohromady a tak dále, takže všechny dotazy, které jste mě psali a posílali, jak jsem zodpověděl, máte natočený, nevím, Hero. Ostaneme ešte pri Carlosovi, a konkrétne teda pri jeho luxusnom aute, ktoré má nového majiteľa. Majitelia sú vlastne dvaja. Jedným je komik a youtuber Vláďa a druhým je Adam Bórik, ktorý vlastní firmu Jabkolevne. Tyjo, koupil bych nějaký auto. Kam a taky. Ale jaký? Co třeba tohle? Ty vole. Tak jo. Tak dá. Ty vole, čemp. O, si píčo, tak to jo. Vašek Mikulášek, známy ako Baba Jaga, prehovoril o tom, ktorá organizácia z domácich, kde zápasil, má najlepší profi prístup k zápasníkom. Keby si mohol porovnať, ty si zažil rôzne organizácie, rôznych promotérov, tak ako by si to porovnal, dajme tomu Clash, Fight Night Challenge a Octagon, možno RFA? Jako, kdybych měl srovnat dvě nejlepší, kdybych měl dát jakože, co se týče starost o zápasníky, ať už jak to, tak určitě bych dal Fight Night Challenge a Octagon bych dal mezi první. Druhou bych dal Clash, třetí bych dal asi jen RFA. A po tej stránke čisto atmosféry na tých turnajoch, koľko ľudí tam príde, čo je najväčšia show? Největší show pro mě, já nikdy nezapomenu na to, když jsem, jako pro mě, byla O2 Arena, když jsem boxoval s Kotelíkem a když jsem celou bučící halu proměnil na tleskající halu. To bylo pro mě jako největší zážitek, jo, když fakt celá hala tleskala a to bylo pro mě nejvíc. MMA scénu v posledných dňoch zasiahla aj veľmi smutná správa. Ex-partnerka Gábora Borárosa Monika Jákliová nás opustila vo veku 31 rokov pri dopravnej nehode. Jake Paul sa na líknutom videu stretol s Dana Whiteom a zároveň s Donaldom Trumpom. Fanúšikovia si myslia, že by toto stretnutie malo značiť nejakú spoluprácu medzi Jakeom a Whiteom. Tak teda uvidíme, či sa Jake v budúcnosti neobjaví na karte UFC. Back-to-back NBA champions, the Bloodstepper.
for our Veronika Smolková sa objavila v podcaste Brichtalk u Lea Brichty a Jenisa. Rozprávala o svojej MMA kariére, plánoch do budúcna a mnoho ďalšieho. Macha Muradova čaká už za pár dní zápas v bizarnej poľskej organizácii Fame. Zápasiť bude s poľským Thanosom v Postoji. Mach je týmto zápasom zaradený v pyramíde o luxusné auto v hodnote 180 000 eur, ktoré získa víťaz pyramídy od organizácie. A bizárom toto video aj zakončíme. Otec známeho Vaška Siváka cez komentáre na Instagrame vyzval na súboj influencera a zápasníka organizácie Clash, známeho pod prezývkou Čony. Čony na to reagoval takto. Tak ještě jednou čau lidi, chtěl jsem vám akorát jenom říct, že Vaškovo táta starší mě vyzval s tím, že se mnou chce utkat v ringu, asi skrz to video, nebo nevím. A já jenom chci říct se vší respektem, že to přijímám a že rád se s ním utkám. Takže asi tak, to je všechno a já budu čekat na odpověď. Tak zatím peace. Zdravím tě, Čony. Jsem rád, že jsi přijal moji výzvu. Tím si mi ukázal, že nejsi žádný sráč. Já se s tebou samozřejmě rád potkám v ringu. A kurva, já jsem zvědavý, kdo vyleze z toho ringu, buď ty nebo já. A víš co? Trénuj, more, pořádně. Těším se na tebe. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať odber a like, prípadne komentár a zdieľanie. Ďakujem za podporu a vidíme sa pri ďalšom videu.